I v tomto světě zavládl čas vánočních svátků. Já že mám dárky, jistě. Přijde ale doba, a je, ve které jen síly dobra, kdo to chce zkusit první, mohou obstát nad temnotou a zlem. Avada Kedavra. Co není dobrý? Teď do postele, šup, šup. Harry Potter. Každou sobotu ve 20:20 na Nově.